Kdokoliv se chystá do svatého města, oholí si hlavu a obočí. Poté obětuje ovci, naporcuje ji a z jejich částí pojí. Na hlavu si položí věnec. Potom vyjde ze své země. Po cestě užívá k omývání i k pití studenou vodu a spí jen na zemi. Neboť je pro něj rouháním dotknout se lůžka dříve, než dokončí cestu a vrátí se do své země. Každý z vás, kdo je mužského pohlaví, se ukáže 3krát v roce před tváří Hospodina, tvého Boha, na místě, které on vyvolí. Při slavnosti nekvašených chlebů, při slavnosti týdnů a při slavnosti stánků. A vyzývej lidi ke konání pouti a nechť k tobě přijdou pěšky a nebo jedouce na všelijakých velebloudech, rychlých, přicházejíce ze všech rozsedlin hlubokých. Jsou 4 místa. Pohled na něž má vzbudit ve věřícím neodbytnou touhu. A kdokoliv z božného srdce zemře na pouti k těmto svatyním, bude znovu zrozen ve světě nebeském. Pouť je součástí většiny náboženství. Křesťanské učení se k ní ale zpočátku stavělo velmi zdrženlivě. Vy, kdo se bojíte Boha, chvalte ho na místě, kde přebýváte, neboť změna místa vás nepřivede blíže k Bohu. Řehoř z Nisy zdaleka nebyl jediným kritikem pouti. Během staletí ji mnozí teologové odmítali jako zbytečnou a nebezpečnou kvůli mnohým pokušením, která na poutníka po cestě číhala. Teologické debaty v katolické církvi však vždy dopadly ve prospěch pouti. A to nejen kvůli argumentům vzdělanců, ale především díky lidové úctě. Lidé totiž na pouti už chodili a dále v tom jen pokračovali. Ve většině náboženství byla pouť výjimečným místem, kde se projevovala lidová zbožnost. Archetypální touha po setkání s posvátným. Po setkání fyzickém, lidském, skrze hmatatelný důkaz. V různých tradicích a obdobích nacházíme velmi podobné rituály. Procesí a cirkulace kolem posvátných předmětů. Omývání, oblékání, zdobení posvátných předmětů, Přinášení přímluvných a děkovných darů. upřený pohled posvátných soch. Touha po fyzickém kontaktu. Zvláštní status poutníka, který se projevuje na jeho specifickém zjevu, oděvu a znacích. Potřeba suvenýrů. Uctívání relikvií. Poutě v křesťanství vznikají z připomínek zemřelých a jsou úzce spojeny s kultem relikvií. Právě relikvie se totiž stávají fyzickými, hmatatelnými důkazy božího působení v minulosti i v přítomném okamžiku. Poutníci však necestovali jen k dávno zemřelým svědcům, ale také k živým poustevníkům, stylitům a askétům. Ve vyprávění a modlitbách hranice mezi mrtvým a živým svědcem často mizí a poutník popisuje svůj cíl jako návštěvu svědce samého a ne jeho hrobky.
Důvodů, proč se lidé ve středověku vydávali na pouť, je známo mnoho. Jedním z nejdůležitějších byla touha po zázraku nebo splnění slibu za zázrak, který už se stal. O pomoci, které se dostávalo prosebníkům, mluví mnohé knihy zázraků, takzvané Libri Miraculorum. Děkovná pouť se během středověku stávala čím dál tím častější. Prosebníci sebou přinášeli ex vota, tedy předměty, které slíbili jako díku vzdání. Mohlo se jednat o nejrůznější věci z všemožných materiálů. O obrázek nebo maketu zázračně uzdravené nohy, ruky či oka. O předmět odkazující k uzdravené nemoci, jako například berle nebo pouta od těch, kteří byli zázračně vysvobozeni z vězení. Dalším důležitým důvodem pro pouť byly odpustky. V roce 1095 vyhlásil papež Urban II. Plnomocné odpustky pro poutníky a pro účastníky křížové výpravy do Jeruzaléma. V době rekonkvisty vyhlásil papež Kalixt II. V roce 1120 totéž pro ty, kteří se vydali do Kompostely. Pouť byla také způsobem pokání, ať už si ji člověk uložil sám, či ji dostal příkazem od kněze. Známým příkladem kajícného poutníka je Fulka III. Z Anjou, který se vydal do Jeruzaléma hned 3krát. Poutníci sebou přinášeli nejen modlitby, ale také peníze, obchod, dnes bychom řekli cestovní ruch. Bohatí poutníci často dávali poutním místům velké dary, včetně pozemků a práv. Proto mít relikvie, které by přitahovaly poutníky, bylo výhodné i z ekonomického hlediska. Relikvie se staly diplomatickými dary i válečnou kořistí. Nezřídka byly předmětem krádeže, jako v případě relikvií svaté Fides, které byly ukradeny a přeneseny do Kong místními mnichy v roce 866. Poutě lokální i velké byly spojovány s trhy a obchodem. Již svatý Bazil se rozohňuje. Místo modlitby mnozí využívají místa a příležitosti, aby obchodovali a uzavírali smlouvy. Jak dosvědčují mnohé kritické texty, slavnost se lehko mohla stočit k pití, obžerství, zpěvu nestoudných písní a mohla končit i v nevěstinci. Jiné středověké prameny mluví také o těch, kteří využívali pozici poutníka k žebrání. Na závěr je třeba zmínit i poutníky, kteří byli najatí a zaplacení a šli na pouť místo jiné osoby. Středověká pouť je tedy duchovním úkonem, ale přesto se do ní prolíná plně i světská, právní, obchodní, vojenská a zábavní složka. Otázkou je, jaká je náboženská složka poutě v dnešní sekulární Evropě. Podíváme-li se například Kompostely, stoupají čísla poutníků od 90. let. Zároveň by se ale při prvním pohledu na Kompostelu, Mont Saint-Michel či Řím mohlo zdát, že duchovní prožívání bylo převálcované turismem, konzumem, suvenýry. A zdaleka neodpovídá nějaké ideální představě poutního místa plného zbožnosti, pokání a setkání lidí, kteří právě prošli duchovním přerodem pouti. O co se tedy jedná? O návrat náboženství do evropské společnosti? Nebo jsme svědky zničení pouti moderním turismem? Jak bylo řečeno, poutě byly s obchodem a zábavou spojené i v minulosti. Turistický ruch na poutních místech tedy nemusí nutně znamenat konec poutnictví. Zároveň ale stoupající počet poutníků nemusí znamenat návrat Evropy ke křesťanství. Velká část poutníků se totiž nehlásí k tradičním církvím. Podle statistik je častým motivem hledání sebe sama. Touha vystoupit ze zaběhlého uspěchaného rytmu, vrátit se k lidskému měřítku věcí, k jednoduchosti. Ale také touha poznat nová místa, přírodu, památky,
umění, gastronomii. Nebo dosáhnout sportovního výkonu, poznat své fyzické hranice. Stejně tak jako ve středověku, kdy náboženství a církev byly samozřejmou součástí života, je tedy paradoxně pouť privilegovaným způsobem, jak prožívat svou osobní víru i v dnešní sekulární a antiklerikální době. Je tedy možné říct, že zážitek pouti naprosto odporuje karteziánskému rozdělení člověka na ducha a tělo a naopak ukazuje na jejich neoddělitelnost. Pro nás jsou složka duchovní a světská důležité nejen jako pro poutníky, ale také jako pro historiky umění, protože právě jejich současné zapojení nám může pomoci lépe chápat středověká díla.